Vogu, jaký? 2 namakaný. Ne! Dobrý, ne! Makrelo. Vždy zůstaneš v mém srdci. A ty jsi furt nechcípnul? Já už jsem to asi hrál, protože mám tolik coinů. Co se děje? Píše nám to game. Už jedeme nějakým výtahem dolů. Se mi to začíná líbit, lidi. Jo. Čekáme na hráče. Je to tady. Sváně. Kante jak to mistra Beasta ve videu. Good morning, sleephead. Game show. Dobrý, neumím číst anglicky, jdeme dál. Na to kašlu. To je jeho rodina. Čau, rodinko. Tlem se, ty máš ty jako hlavu a nohy. Můžeme použít. Můžeme ale dešovat se nějak, kámo. Boom. Ještě nějaký hráče. Nebo ne. Get out. Počkej. Další, první hra. Ty vogu, jaký? 2 namakaný. OK. Takže budeme mít nějaký jeho děcko. A když ho budeme držet nejdýl, tak vybouchneme. Asi tak jsem to nějak pochopil. Jo, tak za ten čas vybouchneme. Počkej, jak to nesmím. A náš cíl v tomhle videu je vyhrát. Pokud jsem ještě neřekl. 2, 1. Máš to. Ne. Počkej mu. Jdeme pryč. Boom. Nice. Ježiš, ono to je tady. Nejlepší je se od toho docela vzdálit. Vlastně máme ještě ty deše. Yes, dokázali jsme to. Jsme v runce 13. Pište do komentáře číslo 13. Počkejte, že jich 6 jich umřelo. 7. Další hra. Ne. A se bojím. Nice, 6. Já budu plně 6 na to trefím. Okay. I takhle, aha. Znova. Co to bojím? Je to v čeho? Zatím. Dalšího se dál. Dokázali jsme to. Prakticky jsme nic neudělali a dokázali jsme to. Já neumím hrát na kytaru. Já to neumím. Já jsem špatný. Nahoru. Boom. Nice. Máme to. Lidi, to už to pokazila. Tam to vzadu. Jo, 3 umřeli. Je to tam, hej. Bro. Další hru. Další hra. To nedám. Prostě budeme na molu a po náma bude láva a ono na nás budou padat věci. Nějak tak bych to asi mohl přeložit. Zajímavé.
Jeho... Oh no. To bude těžší, to bude hodně těžší. Dobrý. Ty podíváme dobrý na prostředek. Dobrý, nice. Ne. Ne! Dobrý, ne! Ne! Jsme zase v našem slavném výtahu. Já doufám, že budeme mít zas... Ne, my nemáme 13. Ne, přetahovaná, ne. Je to docela napínavý. Docela napínavé to je. Ať už někdo chcípne. No jo. Modrá prohrála. Dali jsme to. Další hra. To jsem já, jo? Hop. Nice. Já to dal. Ha! Já to vyhrál bez jedinýho hitu. Vidíčky, já jsem nejlepší. Dám si challenge. Musím přežít díl jak on. Pokud to dám, je to pro mě výhra. Jo, takže budou mizet prostě. Když na tom budeme stát dlouho, tak to zmizí. Jo. To chápu. Hop. Ne, hop. My můžeme dešovat. Hop. Yes. Kamo, s tím dešem to je lehčí. 13 zase žije. Konečně. Tu už jsme hráli. Tu známe. Já to podle mě mít nebudu. Ono je dobrý, že máme ty deše. To strašně pomáhá. Jo, to je ta 13. Prosím, ať chcípne. Ne. Oh! Where is it? Nice, kde to je? No pojď, holka, no pojď si. No, ne. She is dumb. You did it. Je to tam, babies. Jo. 4. Vy dva si běžte povídat, já jdu tady. Čo makrelo, nebo jak se jmenuješ? Muska, dobrý. Takže to nebude makrela, dobře. A půl další hra. GG. 2, 1, doufám, že to budu mít já. Já to nemám. Jo. Ne, to má ta slečna. Slečno. Ne, makrela umřela. Makrelo. Vždy zůstaneš v mém srdci. A ty jsi furt nechcípnul, ty tukane. You think you can defeat me. Ježiš, jasně, my tě budeme muset porazit. Tebe, hlavu a nohy. Tak to bude easy. Bude easy, kámo. Jsi takový prťoučky, maličky. Aha. Jo. To je past. Man! Já jsem parkourista, jsem jak tady. Boom. Easy úplně. Come on. Zase bomby. Are you serious? Nice. Už má půlku. Jenom půlku.
Hop. Hop. Bum, mám. Bum, bum a bum. Mr. Cringe. Come on. Já jsem nejlepší. Bla, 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 bla. No nic lidi, takže tohle už bych viděl pro konec videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a napište číslo 13 nebo 18 dolů do komentářů. Tak čus.